Vítejte na krásném náměstí Kroměříže. Kolem mě jsou památky UNESCO, třeba tamhle arcibiskupský zámek a spoustu tipů na krásné výlety. Jako základnu jsem zvolil čtyřhvězdičkový hotel Černý orel a o tom si dneska budem povídat. Ještě než se společně podíváme na pokoje, zajdeme si do čokoládovny, která je součástí hotelu a kde ručně vyrábí pralinky. Pralinek tady můžete ochutnat kolem 30 druhů. Mně nejvíc chutnala tahle mandlová se skořicí. Tak vítejte na pokoji. Nejvíc mě na něm zaujalo, jak je krásně prostorný. V koupelně samozřejmě najdete buď vanu nebo sprchový kout, tady konkrétně obojí, ale moc času tady společně asi nestrávíme, protože v Černém orlu je toho spoustu k vidění a zažití. Třeba pivovar. Vaří si tady vlastní pivo, které získalo ocenění v několika celostátních soutěžích a vaří ho poctivými tradičními postupy. V rámci ubytování jsem dostal prohlídku pivovaru a rovnou jsem ochutnal několik vzorků. Konkrétně asi 8. No a k jídlu jsem poprvé v životě ochutnal sladové omáčky, které se dělají ze světlého a tmavého pivního sladu. Jsou výborný, cítíte v nich pivo, dají vám je s vysokým roštěncem, s kuřecím prsem. Skvělý, celkově tady vaří výborně. Líbí se mi, jak v Černém orlu zachovávají některé historické prvky. Historie budovy totiž sahá až do 15. století. Večer jsem si krásně odpočinul ve wellnessu, teď jsem se posilnil snídaní, no a hurá na výlet!